vystihl patron celého toho našeho festivalu, kterým byl Johann Wolfgang Goethe. On už na začátku 19. století vyřkl tady tuto myšlenku a myslím si, že tady tuto myšlenku si potom moderní česká literatura zarámovala a myslím si, že každý spisovatel, nejenom český, i světový, se před tady touto myšlenkou může denně modlit, když bychom to řekli trošku na nadsázce. Goethe řekl, neříkejte, že se skutečnosti nedostává básnické zajímavosti. Neboť právě tím se osvědčuje básník, že je dost duchaplný, aby na obyčejném předmětu objevil zajímavou stránku. Skutečnost má poskytnout motivy, body, jež je třeba vyslovit, vlastní jádro, ale vytvořit z toho krásný oživený celek, to je věc básníkova. Takže myslím si, že, pardon pánové, mohu vám dolít? Vypiva denně samozřejmě. To je zdravotní. Pravda. Myslím, že jsme otevřeli nový pramen. Takže, abych to uzavřel, objevovat krásu všednosti, nebo respektive odhalovat to nevšední v té všednosti, to je ten genius Hrabala a Hrabal nám ukázal, že se to dá různými úhly pohledu a že i ten nejprostší nebo nejjednodušší pohled může být zároveň takový nejbásništější, nejelegantnější. Danieli, já moc krát děkuji, bylo to vyčerpávající. Já už jsem naprosto zorientován v moderní klasické literatuře. Myslím, že i diváci. Poděkuju vám. Můžete samozřejmě navštívit klidně naší první řadu. Myslím, že tam ještě jedno místo je tam. Takže si to užijte to představení. A já jenom uvedu to, co bude následovat. Přátelé, nebojím se říci, že přinášíme na divadelní zatuchlou scénu zcela originální kousek, který trošku provětrá to dnešní moderní divadlo, co provětrá. Já se nebojím říct, si bude tady pěkný průvan. Nejen, že naši herci o tom neví, oni možná trošku tuší. Nela Boudová už pár týdnů z toho samozřejmě nespí, protože ví, že se láme její kariéra. Ale naši herci moc dobře ví, oni jsou trošku senzibilní na to, protože až uvidíte, kolik kaskadérských kousků jsme si do toho dnešního představení samozřejmě pro vás připravili, jak náročný text mají naši ochotníci, samozřejmě mluvím o Nele, to samozřejmě taktéž, a kolik alkoholu musí tito herci vypít během představení. Pozorný divák samozřejmě přijde na to, že máme na ty hlavní role dublérky, protože celé představení by samozřejmě jedna herečka nevydržela. Tak to všechno dělá z tohoto kousku skutečně unikát. Já věřím, že si to dnešní představení všichni užijete, a ještě vás chci pozvat o přestávce nahoru do baru, kde samozřejmě je pro vás připraveno vynikající chodovarské pivo. Každý může vypít to, co snese. A já věřím, že dneska díky postřižinám každý z vás snese víc než obvykle. Tak, nezbývá mi nic jiného, než vás pozvat na to nádherné hrabalovské představení. Hezky se to užijte. A u kanálu ležela svíčka. Franz syn ji vzal do prstů a když ji chtěl zašroubovat do motoru, třásly se mu ruce tak, že svíčka jektala v závitech. A otevřely se dveře grandu a vyšel pan Bernádek, kovářský mistr, ten, který na posezení vypil štěně plzeňského a přinesl sklenici piva. Milostivá paní, neurazte se. Dejte si. Na vaše zdraví, mistře. Avšak plzeňské pivo, milostivá paní, má přesnější barvu vašich vlasů. Dovolte, abych na vaši počest šel dál popíjet ty vaše zlatavé vlasy. Francine, povídám,
Přijdeš k obědu? Utahoval svíčku v hlavě motoru, předstíral soustředěnost. Uklonila jsem se pánům členům správní rady, šlápla do pedálů, hodila za sebe ty svoje proudy plzeňského piva a nabírajíc rychlosti jsem úzkou uličkou vyjela na most a krajina přes zábradlí se přede mnou rozevřela jak deštník.